Čau, je tady další díl PlayStation Play, ve kterém si ukážeme hororové hry. Proč? No protože se blíží Halloween. Jo a ještě než začneme, až si budete pouštět hororovku, budete třeba sami doma, nikde nikdo, nebo třeba budete někde na chatě, 50 km od města, v úplný tmě, u temného lesa, tak si vemte ještě, doporučuji, sluchátka, jo? A pokud ty hororovky dohrajete se sluchátkama a na konci toho dohrání ještě zjistíte, že v kalhotách nemáte něco, co tam předtím nebylo, tak medaile. Medaile pro vás, jasná. Spisovatel Alan Wake se probudil po 11 letech přímo do remasteru a obrovsky mu to sluší. Ale místo toho, aby se v malebném městečku Bright Falls kochal, musí řešit neuvěřitelnou záhadu. Zmizela mu žena a postupně mu navíc dochází, že prožívá stránky knihy, kterou sice údajně napsal, ale vůbec si to nepamatuje. Do rukou tedy bere baterku, pistoli a jde tomu přijít na kloub. Pomůžete mu. Když se řekne horor, většině z nás se vybaví série Resident Evil. Teda alespoň já to tak mám, ale za vás samozřejmě mluvit nechci. Každopádně v 8. dílu se ocitáme opět v roli Ethana Winterse, který má dokonce na chvíli i všechny ruce a s manželkou Miou začíná nový život. Jenže nepříjemné hrůzy ho nečekaně brzy doženou a tak se vydává nedoprovolně do vesničky plné života pro odpovědi. Dokážete přežít svůj strach. Černobylite je hororová sci-fi survival RPG hra, která se odehrává v uzavřené zóně kolem černobylské elektrárny. V hlavní roli tady vystupuje Igor, fyzik a bývalý zaměstnanec, který se vrací na místo činu, aby prošetřil zmizení své snoubenky. Budete čelit nejen lidským nepřátelům, ale i nepřirozeným stvořením. The Last of Us Part 2 pokračuje tam, kde skončil Part 1. Ellie s Joelem žijí poklidný život v komunitě těch, kteří přežili. Nečekaná událost, ale vše změní. Ellie se tedy vydává na cestu za spravedlností, která je nejen brutální, ale místy i pěkně strašidelná. A i když se na první pohled může zdát, že Part 2 do hororových her nepatří, opak je pravdou. V další hororové hře budete příběh až do konce sami ovlivňovat. Plány teenagerů na večírek se zvrtnou v nepředvídatelnou noc plnou hrůzy. Zahrajte si za každého z 9 vedoucích v napínavém filmovém příběhu, ale dobře si rozmyslete každý svůj krok, protože své rozhodnutí jen těžko zvrátíte. V Amnézii hrajete z pohledu první osoby za dívku Tasy, která se objevuje hluboko v poušti. Nevíte ovšem, proč jste tady a hlavně, kde jsou ostatní. Zůstaňte v utajení, vyvarujte se hluku a propližte se kolem nepřátel, kteří by měli existovat pouze v nočních můrách. The Medium je psychologický horor, který se naopak odehrává z pohledu třetí osoby a nabízí hratelnost, která se rozprostírá přes dvě reality. Plus vám k tomu hraje originální soundtrack. Tuhle záhadu může vyřešit pouze médium a tak je na vás, abyste prozkoumali ten reálný svět a zároveň i ten svět duchů. Využijte své psychické schopnosti k vyřešení hádanek zasahujících do obou světů a odhalte hluboce znepokojivá tajemství. Posledním kouskem je klasický survival horror. Caroline dostala za úkol pátrat v opuštěném sídle po zmizelých holčičkách. Těšit se můžete na řešení spletitých hádanek, neustálou tíživou atmosféru, která vás obklopuje po celou dobu hraní, i na pár slušných lekaček. Za žádnou cenu nevylézejte ze světla. プレイステーション